Zdarec všichni, tady Nejva, hrajeme Shadow Warrior 2013 a v posledním, respektive v předchozím díle jsme tam na tom mostě viděli takovou skupinku nějakých hovat s ještě úplně velkým, největším hovadem, jaký jsme tady kdy viděli. Mám takový neblahý pocit, že toho hovado brzy potkáme, takže půjdeme mu v ústrety, ať se tady nenudíme. Tak, tady nějaký potok, kudy zřejmě musíme jít, potok lomeno řeka, lomeno bažina. Jo, tak tam nahoře on šel, já nevím, nejsem si moc jistý tady v těch místech, radši to vezmeme na druhou stranu. A doufám, že potkáme brzy někoho, na kom se vybijeme. Co to je? Auto. Auto v řece. Most. Ne, potrubí. Ty vole. Ho, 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 ho. Pojď, pojď. Ho. Jak jsi naběhl. A ten taky. Co? Ještě někdo? No jo. A ty jsi tady byl první. Hej, on má nějakou masku na hlavě. Tady máme léčení. Ráda. Hej, co to bylo? Jo, oni jsou tamhle ti střílející. Šajse. Jdu si pro vás. Nebojím se vás. Vypadáte sice odporně, jo. Jak učitel matematiky ze základky. Fa, jo, já to taky čím krát. Paráda, paráda, pojď. Jo, já si budu muset dát nějakou věc, která mě bude zlepšovat ten souboj tou katanou, ty, ať si trošinku užijeme. Tady ten Divider of Heavens není špatný. Pojďte chlapci, pojďte. Ale mohlo by to být zajímavější, já jsem se netrefil, takový škody. Hej, proč lítáš, když nemáš hlavu? Nestrácej hlavu. Ale no tak, to jsem se snažil zavít. No. Vypadlo z vás něco někde? Nic. Škrti. Pajšl, jo. Pajšl nepotřebuju. Vnitřnosti nejím. Nějaká růra. Nějaký easter egg? Můžu se skrčit? Skrčit se můžu, ale nevlezu tam, takže růra je nám k ničemu. Další potrubí, tamhle vede cesta ven z těch hnusných hnědejch břečky. Tam se nedostanem. Ne, tam se nedostanem, to nevadí, tamhle jsou dveře. Tak, co tu máme? Nadával bych, že tam není lékárnička, ale lékárničku nepotřebujeme, to je docela zajímavá textura, tyjo, z čeho to je postavený. Nějaký šutry nebo co? Zajímavý. Jdeme dál. Co, tady bude ten velký, viď? Brulínek. Někde v lese schovaný. Já ho tady čuju. Tak, s nějaký bludiště. A, cesta. Výborně. Zdá se mi to, nebo se to nějakým způsobem setmělo. Počkej, jsou tady jako prostě uprostřed lesa, kolem cesty, takhle v zemi světýlka zabudovanýho. Kucí japonští jsou fajnšmekři. Aha, tady se prostě tak nějak jako střídá světlo a tma v relativně rychlých cyklech. Tamhle něco je. Dostaneme se tam. Tady tady asi nemusíme kolem. Půjdeme kolem. Poběhneme si. Doufám, že něco nemineme tím, jak tady poběžíme. Ha. Co? Někdo nějaký problém? Co to udělá takhle? Hej. Co? To bylo všechno? Ne, hudba je stále patřičně dramatická, takže tady bude ještě něco. A tady jako byl jenom tenhle ten a jinak nic, jo? OK, to se ke mně asi ostatní blíží někde kolem, že jo? Hej, tyjo, blbá hudba. Někdo bude člověka vystresovat. Půjdeme tady dolů. Nepřišli jsme s tama, že ne? Přišli jsme z druhé strany. Tady nějaká bedna. Já začínám být fakt trošinku jako vycukanej.
Jasně no, tak já vím, že prostě... A karma, karma, karma. Karma se nám hodí. Secret found. Achievement jsme odemčili. Digger. Jako kopáč. Nebo to mám rozumět. Dobře, dobře, dobře. Tak tady to vypadá na... Hej, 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 hej. Haha, tady je vás víc. Jak si na to naběhl. Ej, a ten se trefil, tyjo. Pařádkem. A nebylo mu to nic platný. Tak, vybereme, co můžeme. Vylutujeme, jak se říká správně hráčsky. Kvíčí tu opice, to se mi nelíbí, nelíbí. Morem nakažené opice. Tyjo, mám takový jako pocit nekompletnosti, když odcházím tady těma dveřma, ale... Hej, máme 111 hit pointů, ty docela dobrý. Dobře, dobře, tak jdeme dál. Ho, ho. Tady to vypadá nějaký boss fight, tyjo, nebo se mi to zdá. Tak se koukneme, co nám to tu přinese. Každopádně už nebudeme moc zpátky, když tam vlezeme. Vlezeme tam. Nebude másla. Oh, jasně, já to věděl, já to věděl. Já to věděl, já to věděl. Tak on, tak on. Ah. Ty, to nevypadá dobře, to on toto. Ah, chcípni ty bestie. Co, mám tady někoho dalšího? On vás oživuje určitě, co? Parchan, parchan. Já se umím ale léčit, já se umím léčit, já se umím léčit, pokud na mě neútočí nějaký svině. Těch je tady nějak moc? Ano tak. No tak, no tak. A já chcípu, já umírám a já nechci umírat, nechci umírat, nechci umírat, musíme běžet, běžet, běžet kolem, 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 kolem. 65, jo. Tak hej, pojď sem, pojď sem. To stačilo s tebou, jo? A s tebou vlastně taky si myslím. Hej, on nemá ruku. Léči se, dělej, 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 dělej. Hej, 78, jo? Já už jsem vlastně... A to je jako co tohle, toto? To si strč někam, kam chceš, ty jo, ale ne do mě. Oh yeah, holy, holy, holy shit. Jasně, tak. Ještě trošku zajímavější to bude. No já vím, ale vy už nejste moc nebezpeční. To já doufám. Co jsem si prošel. Frak. Jo, paráda, to jsme potřebovali. Já vím, já vím. A tebe taky, tebe taky, tebe taky. Za tohle 100 chci minimálně 6 hvězdiček. Chci toho moc, co? Kde seš? Teď tady se kam úplně... Hlava nehlava, hlava bez hlava. To se přiznám. Paráda, tak pojďte. Co? Cože? Tak jako já nevím, že tebe sekám, tak aspoň krvácej nebo něco dělej, ne? Tyjo, to je hrozně iritující, když něco neděláš. A já už jsem zase téměř mrtvej. Povídám takhle. Šmaria. Ha. To bylo pěkné. Aj. To jsem minul. Ale jsi mrtvej, že jo? No tak, no tak, no tak. Jak tam vykoukl na mě? Pojď si proto. Čekám tady na tebe. No tak. Ten byl z boku nebo co? Hej, a ještě ty? Ne, já chci headshot. Headshot povídám. Přesně nějak v tomhle smyslu to mělo být. Ještě někdo? Ha, tak ten byl úplně perfektně mířený. Přesně takhle to mělo být, jasně 2,5, ty si strčte do rekta. Fuh, tak to byl takový nějaký menší bosík, tohle toto a jeho parta. Tak, ještě nám zbývá docela dost času, takže se koukneme, co tady máme dál. To, tohle to je takový nějaký opakující se, nebo se mi to zdá?
To je jak ta budka, co byla tam na začátku, kde vůbec nic nebylo. Tady byla aspoň bedna naštěstí. Aha, tamhle jsou nějaký velký vrata, kterýma máme jít dál. Tamhle je lékárnička. Paráda. Ne. Takhle. Tak, lékárničku si vezmeme. Ta nás vyhýluje úplně na max. Pobereme tady, co máme. Oh! Já jsem... To je nějaká černá pyrotechnika, tyjo. Na tržišti. Kdo to má vidět, tyjo, že to bouchá. Budem si to pamatovat. To bude taky bouchat, že jo? Schválím, co je to bouchne. No, to je přesně ono. Hezký, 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 hezký. Tady už nic nebylo, jestli se nepletu. Tady jsou druhý vrata, který si nedají otevřít, takže půjdeme tamhle k těm, který se otevřít dají. Tak. Povídám, dají. Level completed. Very nice, very nice. 325 000, jo. Money collected 69%. Aspoň ty krystaly jsme našli všechny. Karma earned 80%, to není špatný. 4 achievementy. 3 secrety z 5, tak to mohlo být mnohem, mnohem lepší. 3/4 hodiny jsme to hráli, to není špatný. 0 deaths. Ale měli jsme na málo občas. Enemy skill 114, pěkně, pěkně, pěkně. Karma actions 429. Paráda. Koukneme se, co tu máme dál. Tohle to přeskočíme. Tak, jsme zpět. Ty ládovací časy jsou dost dlouhý tady. Úplně zbytečně. Kapitola 3. Duševní projímadlo. Rozumím tomu správně. Ha. New objective. Máme najít golema a získat od něj Nobitsura Kage. Takže tady se utkáme s golemem. Cítím se trochu nejistě, proč nám svítí baterka. To nám svítila celou dobu baterka, jo, předtím. Jsme oslňovali nepřátela, ty jak v Alanu Wakeovi. Když tam se z nich vlastně vysává nějaká temnota, že jo, nevím co na ten způsob. Tak, tam se určitě dostaneme. Určitě přijdeme na to kudy. Tudy. Ale prvně si to prokoukneme tady vedle. Auto, auto, bedna. Bedna a díra do zdi, byly dveře? Tak já nevím. Tady dveře nic. Sakra. Tak vysoko nevyskočíme, možná by šel prvně tamhle, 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 tady jsem. Třeba to by zábavnější. Ej, ale... Tenhle interiér už jsem taky viděl, a ne jednou. To je lehce matoucí. Zřejmě to zlevňuje vývoj. OK, OK, přivřeme oči. Zatím je ta hra velmi, velmi dobrá, velmi rychlá. Takže na takových drobnostech, jako je opakující se interiér a exteriér, nebudeme bazírovat. Co tady? Jasně, to je prostě takový to klasický lootování. Potřebujeme peníze, potřebujeme munici. Tam nic není. Tak, tady jen to taky bliká. Jasně, tyjo. Přejdu potom, padá z toho peří a seknu do toho a je to prostě tvrdý jak kámen. OK, dobře. Přimouříme další oči. Tady si posvítíme. Penízky, penízky, máme 2200, to by nám mohlo přinést zase nějaký pěkný upgrade. I když teda ty palné zbraně moc nevyužíváme, tak třeba se to změní s upgradem. Tak, tady máme další bednu a tady mám zdrasený vchod nahoru. Seděte? Tak jo, no, tak já tam prostě nepolezu, když nechcete, abych tam lezl, že jo? Se nebudeme mucovat. Výborně, vypadneme odsaď a půjdeme dál, takže... Hej, tady. Co to bylo?
Tady někde něco chrastí. No tak. Paráda. Zdraví máme plný, takže to nepotřebujeme. Co tohle? Tady nic není? Jdeme ven, jdeme ven, jdeme ven, tady nebudeme. Tady to nedopadne dobře. Ha, dobře, takže jdeme tady tudy. Taková lutovací pasáž, spousta peněz, ty, kdyby to mohlo být na jedné hromadě. Co dál? Nic dál. Co? Tady nic? Tady jaký nic? Spousta nádobí. Tady jsou dveře, ale nejdřív půjdeme nahoru. A nahoře toho bývá... Hohoho. Tak, pojď chlapče, pojď si pro to. Ha. 100 karmy? Haha, to byla rána. Tak taky nepotřebujeme. Tohle z toho bude takový slabší a nudnější konec tohle z toho dílu, ale co naděláme? Nožičky Mikinkla s duchem. Tak to jsou náboje, ty nepotřebujeme. Tenhle je lékárnička, tenhle je mrtvý démon rozpláclej. Dobře, dobře, já myslím, že tohle ten díl končíme v tuhle chvíli. Ještě si vlezeme tady takhle sem. Abychom viděli, kam půjdeme příště. Aha, tady je víc cest, kam jít příště. Výborně. Vyberem si bednu, peníze, to jsme potřebovali. A ještě se podíváme na to, co si můžeme pořídit za naše těžce vydělané peníze. Tak a ta na pořád nic. Teďka bychom mohli koupit tady tenhle ten single action, ale já bych možná radši zainvestoval tady do tenhle naší druhý zbraně Akimbo 3200, ještě si koupit nemůžeme. Na to obojí nebudeme mít, to je 1800, že jo? To je 2800, takže koupíme si laser sight. Jo, buy it. Výborně, co nám dělá laser sight? Šups. Hoho, hoho. Ukazuje nám tečku, kam to bude střílet. To vůbec není špatný, to vůbec není špatný. A to bychom ještě museli nějakým způsobem vypnout ten kříž záměrný, co? To se mi úplně nechce, to se mi úplně nechce, protože jsem stará škola a takhle to mám rád, když vím, kam střílím. Dobře. A, hele, rachejtle. Já bych neměl... Very nice, kawaii. OK. Čas pro tenhle díl vypršel, já vám hrozně moc děkuji za pozornost, budu rád za každý like, koment, odběr a ať už to uděláte, jak chcete, mějte se super, zatím, čau. Támhle vzadu je Godzilla, vidíte to, tamhle je Godzilla, já jsem viděl Godzillu. Já se bojím, já se bojím, já se bojím. Mějte se, čau.